Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u nového dílu, ve kterém máme pro vás i tentokrát připravenou řadu novinek. Jistě jste si všimli, že i letos město udělilo prestižní ocenění Pedagog roku. Jak vyhlášení probíhalo, se teď dozvíte. Pedagog roku je jedním z prestižních ocenění, které město předává českolipským učitelům pravidelně každý rok. I letos se desítky z nich sešlo v sálu Vily Hrdlička. Já jsem moc ráda, že jsme mohli v letošním roce opět uspořádat takový krásný ceremoniál a setkání, kdy jsme ocenili českolipského pedagoga roku 2022. V letošním roce bylo 17 nominovaných a byly to nominace jak z mateřských škol, tak základních škol. Většinou je nominují ředitelé. Ani letos nebylo rozhodování o výběru nejlepšího učitele roku jednoduché. Ta kvalita pedagogů, kteří byli nominováni, byla opravdu nadstandardní a skvělá. A proto jsem se v letošním roce rozhodla udělit nejenom českolipského pedagoga roku ten čestný titul, ale ještě dvě mimořádná ocenění za přínos pro pedagogiku, ale trošičku z jiného úhlu pohledu. Mimořádné ocenění za sportovní rozvoj dětí získal Michal Kašák ze Zoše Jižní. Velmi si to vážím. Vážím si toho, co mě řekli děti a kolegové. Je to pro mě hezký. Když se jim věnuju a dělám s nima kroužky, učím je, tak to, že se na to těší, to mě naplňuje. Asi radost z těch dětí. Učím zhruba 9. rokem. Druhé mimořádné ocenění získala ředitelka mateřské školy Špičák Jana Tymová. Je to velké ocenění toho, co dělám celý život, celou věčnost, když to řeknu. A jsem za to moc ráda, strašně vděčná a pokorná. Jsem ve školství od roku 1980 a to je vlastně celý život. Je to pro mě srdeční záležitost. Absolutní vítězkou letošního ročníku se stala zástupkyně ředitelky v základní škole, praktické základní škole a mateřské škole Moskevská Věra Brázdová. Českolipským pedagogem roku pro rok 2022 se stal člověk, který 30 let dělá vlastně ve speciální škole, kdy ta práce není vůbec jednoduchá, není snadná. S těmi dětmi je potřeba pracovat velice citlivě a láskyplně. A paní učitelka Brázdová to všechno v sobě má. To jsem rozechvěla, bylo to nečekané, ale samozřejmě je to pro mě čest v mé praxi. Nedovedu si představit většího ocenění, takže jsem šťastná a opravdu si tomu cením. A spektrum rozsah dětí, které vzděláváme, je obrovský. Od dětí, které jsou třeba hraniční, až po opravdu ty těžce postižené. Do letošního ročníku přihlásili školy celkem 17 pedagogů. Všechny nominované vedení města obdarovalo květinami a drobnými dárky. A teď se ohlédneme zpátky za městskými slavnostmi. Dívejte se dál. Na městské slavnosti se po 2 letech těšila celá Česká Lípa. Letošní ročník byl pro mnohé návštěvníky opravdovým zážitkem. Já jsem strašně šťastná, že konečně po 2 letech jsme mohli uskutečnit městské slavnosti a že snad budou ve velkém stylu. Máme tady novinku, že letošní hrad ovládnou šermíři, bude to prostě ve středověkém stylu. Po celém městě je plno atrakcí, vyšlo i krásné počasí, takže věřím, že na to budeme zase vzpomínat, ale doufám, že to bude i příští rok a ty roky následující, že nám to nic nezhatí. Městské slavnosti začaly v pátek 17. června a to koncertem v kostele Narození Panny Marie. Sobotní program pak zahájila oblíbená Neckiáda. Měli jsme 8 plavidel a myslím, že právě v tomto teplém počasí si to lidé užili a i podél řeky prostě to žilo, bylo to krásné. Máme tady program v klášterních zahradách, kde je Dom dětí a mládeže Libertin, má tam stánky, máme program v knihovně. No a ve 12:15 odešel původ z radnice, kdy šermíři, zbrojnoši a měšťanský lid vlastně nás doprovodil sem k hradu, kde jsem slavnostně od hradu předala klíč. Já si myslím, že jsme si to užili, bylo to fajn, povedlo se to. Na průvodu jsme se nebyli podívat, byli jsme jenom na kolotočích a půjdeme ještě večer na kapely. Myslím, že jsme prošli skoro všechny atrakce a je to dobrý jídlo, je tady hodně známých lidí, jsme to potkali, co známe, takže to tady je skvělý. Večer jdeme pak ještě na ty kapely. Za mnou přijela návštěva. Syn s přítelkyní a s vnoučkem a jsem ráda, že jsem je mohla pozvat na takovou hezkou akci a děkuji městu za to, že to pro nás připravilo takový hezký program. Během celého víkendu si lidé užili mnoho hudebních vystoupení, jejichž pomyslným vrcholem byla legendární česká kapela Olympic.
Českolipské slavnosti patří mezi největší události v roce. Lidé se mohou během léta těšit i na další oblíbené akce, jako jsou například pivní slavnosti na vodním hradě Lipí. Reportáží o českolipských městských slavnostech tento díl končí. Já se s vámi loučím a tentokrát už úplně naposledy. Dalšími díly vás odteď budou provázet mé milé kolegyně Kateřina Třmínková a Martina Škrabálková. Mějte se krásně.